Spousta holek si stále ještě pokládá otázku, jakým způsobem zařídit, abyste získali pozornost kluka, co vlastně kluci chtějí, nebo jak zařídit, aby jeho myšlenky byly jenom o vás. Popravdě stačí kluka jenom svést a v momentě, kdy kluka svedete, tak mi věřte, že cokoliv na tom světě bude dělat, tak bude dělat pro vás a zároveň bude myslet jenom o vás. Nicméně, abyste daného kluka svedla, tak s ním musíte přijít do kontaktu a abyste do toho kontaktu s ním mohla přijít, nebo aby on vás oslovil jako první, tak musíte zařídit to, aby on si vás všimnul. A právě tohle je dámy a pánové, dnešním tématem. Co se klukům líbí a jakým způsobem vlastně zařídit, aby si vás všimnul a dokonce, aby k vám přišel se seznámit jako první. Nebudeme se zdržovat, užijte si slednutí videa, jdeme na to! Yeah, yeah. Připomínám, že pokud máte zájem o konzultaci, dole ve videu v poznámkách najdete všechny kontakty na mě a najdete tam taky odkazy na moje dva další kanály. Nicméně přejdeme už k samotným bodům. První bod je sebevědomí a láska k sobě. Nemyslím tím, abyste byli sebestřední, abyste milovali jenom sebe, ale to, o čem mluvím tady já, je, že spousta dívek má problém v osobním životě, protože neznají svoji vlastní hodnotu. Možná se říkáte, jakým způsobem tohle vlastně souvisí s dnešním tématem, ale věřte mi, že jakmile budete znát svoji hodnotu, tak budete vědět, co vlastně v životě chcete. A jakmile víte v životě, co chcete, tak si to do toho života přitáhnete mnohem rychleji. O tom, jak získat sebevědomí, jsme už video natočili, takže to tady dlouze rozebírat nebudu. Pokud budete chtít, tak to najdete na kanále Alpha Being. Za druhé, tvůj zemějšek. Buďme k sobě upřímní, dámy a pánové. Nejenom muži, ale lidé obecně, předtím, než mají možnost vás poznat, předtím, než mají možnost vlastně zjistit, jaká jste, tak v tenhle ten moment vás zhodnotí vždycky podle toho, jakým způsobem se prezentujete a jak vypadáte. Tady je ale jedna velice důležitá věc, kterou si vždycky uvědomujte. Tisíc lidí a tisíc vkusů. Neexistuje ošklivá dívka nebo ošklivá žena, pouze existuje jiný vkus. Co můžeš ale udělat proto, to, aby si kluka zaujala svým zemějškem? Vybírej si oblečení, které pasuje tvé figuře a vybírej si barvu, která sedí právě tobě. A nezapomeň pečovat o svoje zuby a svoje vlasy. Ano, dámy a pánové, vlasy a zuby je to, čeho si lidé všímají vždycky jako prvního na nás. Takže pokud o tyhle věci nepečujete, začněte. Nemluvím tady o tom, abyste se najednou koukali na všechny možný tutoriály o tom, jak nanášit make jak si předělat obliče a všechno možný. Ne, tyto banální čtyři věci stačí, abyste zapojili do svého života. Tyto věci můžete zapojit do svého života okamžitě v tenhle ten daný moment, nebo ok, možná od zítřka, <laughs> můžeme nechat, ale můžete je zapojit do svého života okamžitě a věřte mi, že dokáže udělat velkou změnu pro vás jako pro osobnost. Nejlepšího výsledku dosáhnete popravdě, když spojíte první a druhý bod. Když se uvědomíte, že vlastně vy jste krásná taková, jaká jste, nicméně proto, aby jste zaujala někoho zeměškem, tak budete pečovat o ty věci, které vlastně lidi vidí jako první. Takže sebevědomí a zároveň nezapomeňte pečovat o to, co už je vám dáno. Ne předělávat se, ale pečujte o to, co je vám dáno v ten moment, podtrhnete svoji krásu ještě víc. Za třetí řeč těla a tvoje doteky. Nicméně dávej si pozor, protože tvoje doteky musí být něžné a nenápadné. Není zapotřebí se kluka chytat jako nazdar, jak se máš, jo, něžně dámy a pánové, nebo není zapotřebí kluka chytat pod krkem okamžitě a křičet na ně, tak co už si z mě všimnul konečně? Ne, něžné doteky, které například použijete v okamžiku, kdy vypráví nějaký vtip, nebo když vyprávíte nějaký příběh a vy se nenápadným způsobem daného kluka dotknete. No a nebo na druhou stranu možná to chycení pod krkem taky není špatný nápad, protože celý proces trošku urychlíte v ten, ten okamžik se vás určitě všimne. <laughs> Vtipálek roku. Hmm. Neboj se ukazovat, co cítíš, protože v momentě, kdy se bojíš, v momentě, kdy se snažíš skrývat svoje city, tak v tenhle ten moment ty měníš svoji řeč těla. Vzniká takový jistý nějaký divný hybrid. Tvoje tělo se snaží vysílat signál, že je mu někdo sympatický, ty se ale nějakým způsobem snažíš to skrýt, no a vlastně, řekněme, ta zpráva, kterou tvoje tělo bude vysílat, bude taková nějaká divná, jo, z překlep, jako když používáte nebo když je autokorekce na telefonu. Ale pokud se nebudete bát daného kluka dotýkat, pokud se nebudete bát ukazovat svoje city, nebudete se bát vlastně těch svých citů, tak tenhle ten okamžik si kluk řekne, wow, tahle ta holka je taková skvělá, ta komunikaci s ní probíhá tak lehce. No a v tenhle okamžik se vás už najisto všimnul. Čtvrtý bod jsem pojmenoval ty. Ano, dámy a pánové, takto divný název je tady kvůli tomu, že obrovskou roli v tomto bodě hraješ právě ty. Ale dávej pozor co o tomto bodu o tomto bodě o tomto bodě. Dávej si pozor co o tomto bodě řeknu. Většina holek se snaží získat nějakým způsobem pozornost daného kluka, nějakého, který oni si vybrali. Ale přitom nevysílají žádné signály, že se jim ten daný kluk líbí. Řeknu vám takové malé tajemství: kluci se ze všeho nejvíc při seznamování bojí odmítnutí. Kdo by to kdy řekl, že, jo, že nějaký člověk se při seznamování s někým cizím nebo při flirtu bude bát odmítnutí? <laughs> Ještě, že to vy holky takhle nemáte, že? <laughs> Proč si myslíte, že si daný kluk vás všimne, nebo proč si myslíte, že daný kluk k vám přijde jako první, aby se seznámil, když od vás nebude mít žádné signály nebo naznačování toho, že se vám líbí? Samozřejmě je tady ještě ta možnost, a tím neříkám, že tady neexistuje, ale je tady ta možnost samozřejmě, že se danému klukovi budete jenom tak líbit a on bude natolik velký hrdina, nebo bude sledovat Alfa že se rozhodne konečně k vám přijít a udělat ten první krok, ale jak už jsem říkal v x svých videích, Dámy a pánové, tohodle se moc nedočkáte, protože časy se trošku změnily, no a kluci už nejsou tak iniciativní v těchto věcech, jako tomu bývalo kdysi. Proto, jak říkám, nebojte se danému klukovi ukázat, že se vám líbí, protože jenom v takový okamžik si zvýšíte to procento té pravděpodobnosti, že on k vám konečně přijde jako první, řekne čau a vy v tenhle ten okamžik můžete udělat... Pokud samozřejmě daný kluk stále ještě k tobě nepřišel k osobní konverzaci nebo na tu osobní konverzaci, tak se mu nebo nějakým způsobem napsat. Možná se právě teď zeptáš, co mu máš napsat. Já ti řeknu, napiš nějaký banální věci, ně, něco o nějakém novém filmu nebo o tom, jak teďka zdražili Kinder vajíčka. Tohle z musím říct, že já se nejsmutnější zpráva z dnešního videa. Ani to, že bohužel budete muset vydámy jako první se seznamovat, ale právě ty Kinder vajíčka. Ah. A úsměv. Ano, dámy a pánové, tento bod jsem už tak často zmiňoval, že ho v tomto videu vůbec rozebírat do detailu nebudu. Poskytněte si odpověď nebo potvrzení tohoto bodu vy sami. Představte si sebe v situaci, kdy se máte rozhodnout mezi tím, jestli půjdete ke klukovi napravo, který se na vás mračí, nebo ke klukovi nalevo, který se na vás usmívá. Odpověď nechávám na vás. Mm, možná máme každý jiný vkus, nicméně já půjdu za člověkem, ne za klukem, já půjdu za člověkem, nejraději za sličnou, která se na mě usmívá za šesté, nezapomínejte být praktická v konverzaci. Co tím myslím? Pokud daný kluk za vámi přijde a vy jediní, čemu se v životě věnujete, například make-up, on s vámi začne mluvit o Španělsku a vy se budete myslet, že mluví o hlavním městu Rakouska, i když samozřejmě tohle je stejný extrém, nicméně. Pokud nebudete umět konverzovat na různý témata, tak to je obrovský blok, protože můžete být samozřejmě krásná, můžete daného kluka své s tím, jak vypadáte, svým zemějškem, ale v momentě, kdy za vámi přijde a zjistí, že si s vámi nemá o čem povídat, no tak v tomhle moment se z největší pravděpodobností sebere a odejde. Prozradím vám v tomhle jsem takový malý trik, který na kluky vždycky funguje. Nechte kluka, ať vypráví o svých zájmech. Například většina kluku mluví o autech nebo nějakém sportu nebo něco podobného a vy jenom tak tam stůjte a říkáte, wow, Mm, to je tak zajímavý. No a v tenhle ten moment kluci vždycky dostanou pocit, že s vámi je o čem mluvit, protože vy jste na všechno řekla, že je to skvělý. Ale ode mě to nemáte. Ou. Uh. Za sedmé, nebojte se s k daným klukem mluvit. Já vím, já vím, možná si teď říkáte... Mm, tak sakra, tohle to video je přece o tom, jakým způsobem se mám získat jeho pozornost a ty mi říkáš, mluv s ním, no tak v ten moment je jasný, že mám jeho pozornost. No, takhle ten, ten funguje, dámy a pánové. Pokud chcete daného kluka svést, pokud chcete, aby se daný kluk do vás zamiloval, no tak s ním musíte komunikovat. Neříkám, jděte okamžitě s ním flirtujte, ale nebojte se s ním komunikovat, nestujte na druhé straně místnosti v nějakém koutě. Přijďte, mluvte s ním o tom, co dneska dělá, jestli je v nějaké skupince, do které vy víte, že můžete přijít a že je tam znáte, no tak prostě jen tak vyte nezávaznou konverzaci tím s tím samým, docílit toho, že daný kluk se vás všimne, že se vás daný kluk všimne, takhle jsem to měl říct, <laughs> že si vás daný kluk všimne a bude mít víc pozornosti, nebo vy budete mít víc jeho ne, pozornosti. Za osmé používejte svůj pohled. Podívejte se mile na daného kluka, i když chápu, že koukat se na něho milé, potom co už několik měsíců čekáte na to, až se vás všimne a on furt nic, je dost těžký, nicméně pokuste se na daného kluka podívat milé a zároveň mu ale svým pohledem musíte ukázat, že jste dost skromná na to, abyste k němu přišla sama. Čili vybízejte ho tím, že on se vám skutečně líbí, ale vy jste si a bojíte se za ním přijít jako první. Za devátý, devátý bod se nedá naučit a opakuju rovnou teď, nesnažte se ho za každou cenu splnit. Buď tuhle věc v sobě máte, nebo ne, a to je smysl pro humor. Pokud dokážete daného kluka rozesmát, tak v ten okamžik se vás najisto všimne. Ale jak říkám, nesnažte se za každou cenu tento bod splnit. Buď to v sobě máte ten smysl pro humor, nebo ho nemáte. Pokud ne, prostě ten, ten bod zapomeňte, není životně důležitý. Za desáté kluky vždycky dokáže přitáhnout k vám vaše něžnost a zranitelnost, protože v tenhle ten moment zapojujete do hry jeho mod ochránce, který on často bude chtít vůči vám využívat. Takže nebojte se ukazovat muži, že vy jste ta bezbraná a potřebujete ochránit a přitom chodíte na judo a můžete ho zabít, ale to je jedno. Tohle to zkrátka je jednoduše on nemusí vědět. Ukažte mu, že vy potřebujete od něho ochránit pomoc, jo, že potřebujete zrovna od něho pomoc. A... Dámy, tohle to bylo 10 bodů, který podle mě, když si zapojíte, nebo aspoň několik bodů, když zapojíte do své hry, tak tenhle ten okamžik si vás daný kluk všimne jako dívky, jako ženy a v tenhle ten moment už můžete začít daného kluka svádět. Pokud máte nějaké bod který já jsem nezmínil, ale na vaší praxi fungují, tak se o ně podělte dolů do komentářů. Já vám děkuji za slednutí videa, přeju všem, abyste co nejdříve našli k sobě toho pravého nebo tu pravou a aby ten průběh toho seznamování a toho flirtování byl pro vás co nejpříjemnější a nejlehčí. Těším se na vás zase v příštím videu, zatím ahoj.